Krásný den, dámy a pánové, vidíme se v pořadu Požních k Turkovi. Vidíme se samozřejmě jak jinak než v neděli a vidíme se s Gabrielou Sedláčkovou, která se běžně ptá Filipa Turka, našeho europoslance, na to, co vás zajímá. Ahoj, Filipe. Jak ale sami vidíte, dneska jedeme v tak trochu jiném scénáři, kdy tu Filip s námi není, ale je tu s námi na dálku a tady máte jeho pozdrav z Bavorska od krásného jezera, kde je na přehlídce luxusních automobilů. Ahoj Gabrielo, zdravím vás všechny od Tegernsee, z soutěže elegance luxusních klasických historických automobilů. Za mnou je světová premiéra nového Bentley. Nebo poslední verze. A já se omlouvám, že nejsem ve studiu, protože po cestě z Bruselu jsem se stavil jenom rychle v Praze a musel jsem sem na akci, která je zásadní, protože tady ta soutěž elegance je první ročník v Německu. Jsme pod Bavorskými Alpami a já teď se pokusím aspoň na dálku teda zodpovědět nějaké vaše otázky. Já moc se omlouvám, že nejsem klasicky s Gabrielou ve studiu, ale doufám, že to zvládneme. Aspoň tohle cestou. Omlouvám se za to pivo a za ten outfit, ale je tady opravdu jako oteplená planeta, poměrně brutálně. Asi jsme málo jezdili elektromobilama, moc tady čoudějí všude ty 12-válce. A jsou tady auta z 20. let, 30. let, je tady nejstarší dochovaný, nebo nejstarší známý Rolls-Royce Phantom. Je tady mnoho Mercedesů SL300, je tady opravdu nádherná Lancia, která vyhrála předválečná, která vyhrála cenu, je tady Alfa Romeo, na které závodil Enzo Ferrari osobně, ještě když byla Scuderie garáž Alfa Romeo závodní a nebyla to ještě součást Ferrari a značka Ferrari ještě neexistovala. Takže já se pokusím teď zodpovědět pár dotazů, bavím se. Jak vidíte, tak Filip si to jistě užívá, sice tak trochu jinde než já. Já si to ale taky užívám, protože tu Filipa nemám. Mám tu na křesle jeho hranatou legendu, knihu, kterou určitě za chvíli zpropaguju. A vlastně toho můžeme využít, že tu není a můžeme ho nějakým způsobem pomluvit nebo říct si nějaké zákulisní historky. Dneska to bude probíhat tak, že Filip pro vás bude natáčet odpovědi na vaše otázky, které vás zajímají právě od krásného jezera z Bavorska, hlídky luxusních automobilů a já vám budu natáčet odpovědi na vaše otázky odsud ze studia a náš úžasný střihač Broňa to pak střihne, za což mu moc děkujeme, protože Filip trval na tom, že jsme vám slíbili, že ani jeho prací europoslance vás nenechá na holičkách a budeme vycházet každou neděli, takže trval na tom, abych mu vybrala otázky, které se často opakují nebo které jsme ještě nestihli odpovědět a poslala mu je do Bavorska, tam on vám na ně natočí odpovědi a my to tady vlastně prostříháme. Stejně tak vám odpovím na nějaké otázky já, které jsou zaměřeny na mě, případně odpovíme na otázky, které jsou pro nás oba a střihneme to a uvidíme, jak se shodneme, anebo jak se budeme rozcházet v těch odpovědích. No a samozřejmě, že příští týden už se uvidíme úplně v klasické verzi tady ve studiu, kdy vám přineseme vlastně ty poslední informace z toho posledního hlasovacího týdne z Bruselu, z kterého se Filip teď vlastně koncem týdne vrátil, aby pak odjel do Bavorska a on vám povypráví, jaké to tam bylo ten poslední týden a co nás vlastně čeká v září a také se dostaneme k dlouho slibovanému tématu, k frakcím vlastně vysvětlení, jak tam ty frakce fungují, jaké mají ideologie, jak jsou rozděleny a tak podobně. Ale dnes to musíme zvládnout takto na dálku. Já ze studia, Filip z Bavorska a pojďme na to. Pojďme si, ještě než se dostaneme k vašim otázkám a k našim odpovědím, pojďme si říct něco zákulisního o knize Hranatá legenda. Já vás nechci odrazovat hned na začátku reklamou. Filip si vždycky dělá velmi krátce a efektivně, tak to můžu zkusit podle něj, tedy nakupujte knihu Hranatá legenda na filipturek.cz. Ještě teda bych měla sexy mrknout jako Joey z Přátel, ale to já se přiznám, že neumím. Ale já bych vám možná povyprávila takovou zákulisní historku o knize Hranatá legenda. Využiju toho, že tu Filipa nemám, tak trochu pro svou obhajobu. Protože velmi často se mi stává, že se pohybujete na stejných akcích, kde se pohybujeme s Filipem, většinou to jsou různé autosalony, autoakce a tak podobně, a že mě zastavujete stejně tak, jako zastavujete Filipa a prosíte nás o podpis. Filipa samozřejmě o podpis do úvodu knihy a mě do závěru knihy, kde mám vlastně takový text, který jsem o Filipovi psala, nadepsaným jménem a kde prostě říkáme různí přátelé Filipovi něco o něm.
A já vždycky, když to podepisuju, tu knihu vám na těch akcích, tak tady přeškrtnu ten můj dlouhý podpis a podepíšu se tam jenom jménem a hned vám povyprávím proč. Je to taková velmi vtipná historka, kterou jsme ještě nikde nezveřejnili, když Filip s Martinem, což je ten člověk, co s ním tu knihu připravoval, který s ním vlastně dělal rozhovor, tak obepisoval ty Filipovi přátelé, které on se vybral, případně rodinné příslušníky, aby o něm něco do knihy napsali. No a oslovili také mě. Řekli, hele, nechceš napsat něco o Filipovi do knížky, on by byl za to rád. Já jsem řekla, jasně, bude mi ctí. A napsala jsem takový relativně krátký text, který nějakým způsobem vyjadřoval nebo vyjadřuje náš vztah za ty 3 a něco roky, co se známe. A Martin mi na to odepsal, děkuji moc, to je hezký, a taky mi k tomu napiš to, co tam chceš dát do podpisu, jako tvoje jméno a nějakou pozici. No a já, protože jsem neměla čas jako přemýšlet, jakou pozici bych si tam dávala, tak jsem udělala velmi jednoduchou věc. Skopírovala jsem Martinovi CTRL-C a CTRL-V můj podpis v e-mailu. A protože mám hodně prací a hodně funkcí a mám bar a pracuji ve Společnosti pro obranu svobody projevu a pracuji ve Vox TV a nevím, kde všude jinde, jsem tisková mluvčí asi 2 neziskovek, tak a pro každou tu funkci mám vlastní e-mail, protože že jo, každá ta firma má tu svou vlastní doménu a svůj vlastní alias, tak já to mám tak, že vlastně mám v mobilu nainstalovaný jeden jednoduše osobní můj e-mail, na který se mi přeposílají všechny ty firemní e-maily. A často odpovídám z toho mobilu a tak mám prostě v tom podpisu úplně všechny ty funkce a všechny ty firmy, protože se mi to nechce vždycky odmazávat a prostě, aby lidi věděli, že jsem ta z baru, nebo ta ze Společnosti pro obranu svobody projevu, nebo ta z Vox TV. A já jsem takhle udělala CTRL ve toho podpisu, poslala jsem to tomu Martinovi do e-mailu a napsala jsem mu, Martine, tady to máš, ale prosím tě, nedávej tam všechno. Vyber jenom jednu z těch pozic, nějakou, která je prostě jako signifikantní tomu vztahu s Filipem, co nás jako nějakým způsobem spojuje, takže jsem předpokládala, že tam asi zanechá tu moderátorku Voxu. A až se mi ta kniha dostala od Filipa s věnováním do ruky a já jsem si ji tedy s radostí prohlížela a četla, tak jsem přišla na to, že zatímco úplně všichni, kteří tam o něm něco napsali, mají vzadu v podpisu většinou jméno, třeba tvůj bratr Radim, nebo teta Máňa a kluci, nebo tvůj kamarád, nebo Matyáš, nebo Mário, tak já tam mám, prosím vás, Gabriela Sedláčková a asi 5 pozic a společností. Já jsem jenom chtěla říct, že to jako nebyl záměr a nejsem tak bohorovná a nechci, jako nestojím si za všemi statusy a za všemi pozicemi. A proto se prosím nedivte, až ke mně přijdete pro podpis s tou knihou, kde já vždycky přeškrtnu všechny ty pozice a napíšu tam ředitelka Zeměkoule a podepíšu se tam, protože můj tatínek se mi směje, že to vypadá, jak kdybych byla ředitelka Zeměkoule. A jelikož má můj tatínek hospodu, občas, když mi posílá jídlo z té hospody, abych ochutnala, co dobrého uvařili, tak mi tam nakreslí Zeměkouli vedle toho panáčka jako mě v šatech a vedle toho napíše ředitelka Zeměkoule, abych věděla, komu ten balíček jde. Takže tak, to je jenom taková zábavná historka z pozadí knihy o Filipu Turkovi, ale já teda možná, když už jsem v tom, tak toho rovnou využiju pro tu reklamu, protože, a teď vážně objektivně, to říkám tady bez Filipa, já musím říct, že mě ta knížka velmi překvapila. Tak nějak jsem upřímně řečeno si myslela, že ta kniha je dělaná hlavně jako kampaň ve volbách, což tak nebylo, protože ta kniha vyšla až po volbách. A ač byla teda před volbama, už v předprodeji. A já jsem Filipovi pořád říkala, hele, ale teď vy to do voleb nestihnete jako vydat. A on říkal, to je jedno, však to jako nemusí být do voleb. Mně jde o to, že prostě jsem chtěla jenom dokončit něco, co jsem si už dávno slíbil. Tak jsem se trošku obávala, že to bude takový jako narychlo spichnutý a že to bude nezáživný. Až to řeknu jednoduše, že to bude vlastně pro takový ty Filipovi ultras fanoušky. Protože kdo si vlastně přečte pořád jeho rozhovory a nestačí mu to, co tam zaznívá, tak si může pak koupit jeho knihu, kde je ten rozhovor doplněn opravdu o celý jeho dosavadní život, dá se říct.
Ale nakonec musím říct, že i když jsem tu knížku věnovala lidem, kteří nebyli úplně Filipovi ultras, kteří ho třeba stejně jako já dokonce neznali předtím, než mě s ním Kubelík seznámil, kteří se nezajímali o auta a nebyli úplně jeho fanoušci, tak se mi od nich kniha vracela, nebo ta zpětná vazba vracela s tím, že se jim to velmi dobře četlo, že je to velmi zajímavá kniha a že jim to otevřelo oči a že možná tu zajímavou osobu Filipa Turka začnou sledovat. Takže já vám určitě tu knížku doporučuji si koupit, pokud ještě nemáte. A já teda musím říct, že já jsem naprosto unešená z této variace dvou záložek, jedné černé a jedné fialové, kdy si můžete v průběhu čtení založit to, k čemu se chcete vracet a to, kde zrovna jste. Takže tolik moje reklama na knihu. Pojďme už k vašim otázkám. Já jsem vybrala několik otázek pro Filipa, několik otázek pro mě, několik otázek pro nás oba a vždycky je přečtu a oba na ně odpovíme. Takže máme tu dotaz z YouTube od Davida 944 a je to dotaz na Filipa a zní: můžu se zeptat na jednu věc? To je automobilový průmysl tak bezzubý, že si neuměl pojistit, aby Green Deal zmizel dřív, než začal? V Evropě nefunguje tvrdý lobbying jako v USA? Tak bohužel automobilový průmysl je něco jako politika, ty vrcholové pozice, co jsou v automobilovém průmyslu, tak jsou většinou za odměny, které jsou teď, to znamená, ty lidi teď tam dostávají velký platy, teď dostávají odměny za to, že dostanou dotace, za to, že teď dostávají dotační programy, kterými proplouvají a jim nejde o to, co bude s tou automobilkou za 10-20 let. To nejsou zakladatelé ani lidi, kteří by pro tou automobilku dýchali, to jsou lidi, kteří prostě dělají v tom managementu a vůbec nepřemýšlí do budoucna. Samozřejmě uplácení managementu automobilek funguje jako na stejném principu jako uplácení novinářů a uplácení veřejného prostoru, takže tam asi není co dodat. Bohužel evropské automobilky zapomněly lobovat za dobrou dlouhodobou věc a začaly hrát tu hru, že si berou jenom to, co je dobrý na tenhle ten účetní rok a to, co je dobrý na příští účetní rok a nekoukají se na to z dlouhodobého hlediska. To znamená, že nedokázali odhalit to nebezpečí včas. My jsme předtím, ty lidi, co v tom trošičku vyznají, tak jsme předtím varovali. Bohužel dneska Volkswagen, Mercedes, BMW, Škoda, všechny ty automobilky jsou jakoby výsledkově ve špatných pozicích a je to právě díky zelený politice. Tak a ještě k prvnímu dotazu, k tomu, proč ty automobilky nedokázaly lobovat proti Green Dealu a tak dále. On byl problém. Třeba se stalo v Japonsku, že Mitsubishi šidilo emise a tak dále. A tady u nás si určitě vzpomenete na obrovskou aféru Dieselgate, díky které bohužel nikdo nevěřil managementům těch automobilek nebo těm částím toho managementu, které se snažili v Německu a všude lobovat za to, že Green Deal je špatně, protože po té aféře Dieselgate měli všichni máslo na hlavě. Takže nechci rozhodně říct, že všichni lidi z automobilek jsou uplacení, pomatení nebo že dívají se jenom na svůj zisk, abych se nedotkl úplně všech. Určitě tam je mnoho racionálních lidí a především ve výrobě a v konstrukci, i ve Škodovce, i v BMW, i ve Volkswagenu, v Mercedesu a tak dále, je plno lidí, kteří extrémně kritizují Green Deal. Kritizují ho všichni výrobci a všichni, co se podílejí na konstrukci, ale bohužel po aféře Dieselgate tyto lidé často nebývají vyslyšeni. Takže aby to nezdělal tak, jak jsem odpověděl velmi drsně, tak tohle to je druhá část odpovědi, kdy jsem si neuvědomil, že prostě bohužel ta masáž je tak obrovská a po tom, co se stalo s aférou Dieselgate, kdy vlastně asi všichni víte, o co šlo, kdy se prostě ve velkém šidilo s emisema legendárních matek všech motorů, tak bohužel jsme se dostali do fáze, kdy ten automobilový průmysl měl prostě takovýhle máslo na hlavě a nebyl schopen argumentovat v Evropské unii a tak dále, nebyl schopen argumentovat to, že ten Green Deal je vlastně smrtící a likvidující. Máme tu další otázku na Filipa, zase z YouTube od Fatimuče. Tak Filipe, jaký auto by si skoupil, kdyby tě bylo přibližně 20 let a kdybys měl rozpočet 100 000, 300 000 a 500 000? Zajímavé, že se na to neptáte mě, ale necháme to tedy odpovědět Filipovi. Kdyby mi bylo asi 20 a měl bych rozpočet 100, 300 nebo 500 nebo kolik tisíc korun, nebo kolik tam bylo napsáno, tak bych si určitě kupoval auta značky BMW Jaguar, jako jsem to dělal, když mi bylo 20. Jaguar XJ40, to je auto, který se dá pořídit za ty peníze, problém trošku s dílama. XJR40, kdyby se dala sehnat, úplně geniální auto, jakákoliv 4-litrová 40, možná od roku 92 pozinkovaná.
A co se týče BMW, tak určitě bych kupoval E32, E23, E38, E28 a tak dále. Prostě starý BMW, to jsou auta, které jsou vhodné za tyhle ty peníze a člověk se v nich opravdu naučí řídit, stejně jako v tom Jaguaru. Ale jsou to samozřejmě pro 20-letého kluka velmi nebezpečné auta, protože ta bouračka bývá většinou definitivní nebo má velký následek. Další otázku tu máme od Alez Rydla, 6244. Aleš Řídl možná, omlouvám se, jestli ty jména čtu špatně. Filipe, dovolte mi prosím poznámku k migraci a jejímu zastavení. Jedinou cestou k okamžitému zastavení migrace je přestat dotovat všechny neziskovky a další instituce, které se na ní podílejí. Když nepotečou peníze, migrace do měsíce skončí. Uvidíme, jestli s tím Filip bude souhlasit. Tak obávám se, že tento dotaz není úplně správně položen, nebo to definování toho problému je úplně chybný. Samozřejmě pokud zmizí ze světa všechny neziskovky, což by bylo samozřejmě správně, tak rozhodně migrace nezmizí. Ty neziskovky tomu samozřejmě pomáhají, ale migrace má mnoho nekonečných množství různých důvodů a řešení té migrace by znamenalo velmi komplexní řešení na národní úrovni, nadnárodní úrovni, evropské úrovni. A rozhodně to neznamená, že kdybychom vypli neziskovky, že vypneme migraci. Je to zcela naivní, zcestný postoj. Migrace musí pomáhat hlídání hranic, musí pomáhat i takový to odstrašování těch lidí. To znamená, že oni, když budou vědět, že sem přijdou, tak budou třeba deportováni do třetích zemí, což se teď zrušilo i Británii, dohoda Rwanda-Británie a tak dále. To by v budoucnu mělo fungovat na potření migrace. To znamená, žádné pozvánky, neměl by být ten trh s těmi lidmi samozřejmě nepotírán, což se děje. To znamená, dneska řidič dodávky, který veze uprchlíky, tak mu skoro nic nehrozí a tak dále. Tam mnoho aspektů, které je potřeba udělat, aby se migrace utlumila, zrušit migraci nebo vypnout migraci pomocí vnutí neziskovek je komická představa, v smyslu vám bohužel. Máme tu otázku od uživatele s názvem NW8TW4GK4C. Pořád nechápu, proč je pan Turek takovým fandou Henryho Kissingera. Henry Kissinger pomohl vytvořit předsedu Světového ekonomického fóra Klause Schwaba, který stojí za velkým resetem, včetně Green Dealu. Tak uvidíme, jestli se Filip obhájí fanouškovství Henryho Kissingera. Tak to, že Henry Kissinger měl v určitý době spojitost s Klausem Schwabem, neznamená, že měl názory jako Klaus Schwab. To, že obdivuju něčí dovednosti a schopnosti, neznamená, že na něm obdivuju absolutně všechno. Henry Kissinger byl velmi kontroverzní postava, ale myslím, že inteligentní člověk si z textů velkých myslitelů dokáže vzít to, co potřebuje a nemusí adorovat úplně všechny jeho kroky a všechno jeho směřování, ale byl to největší symbol realistické politiky 20. století a díky Henrymu Kissingerovi se Spojené státy staly tím hegemonem, tím neporazitelným extrémním celkem, který z toho těží i do dneška a pořád je na vrcholu i přes svoji velmi špatnou politiku. Takže tohle to mi přijde úplně směšný, že by měl Henry Kissinger nějak jako zodpovídat za to, co napsal v 60. 70. letech, takže by jeho myšlenky by mi měly připadat špatný, jenom protože Klaus Schwab napsal velký reset a úplně se zvrátil a zvrhnul ve zvláštního okultistického šílence, který chce změnit svět jako směrem, který mě se nelíbí, tomu jako úplně nerozumím. Máme tu jednu delší otázku od uživatele z YouTube, který se jmenuje Blázen Bob 5664. Dobrý den, chci se zeptat na pár otázek a doufám, že mi je tady někdo odpoví. V první řadě chci poděkovat panu Turkovi a paní Gabriele za úžasný podcast. Opravdu jste úžasní lidé. A teď ty otázky. Proč Česká republika a ostatní jiné země mají podporovat Ukrajinu? Z jakého důvodu? Je úplně běžný, že státy, které jsou na úrovni, podporují a pomáhají slabším zemím nebo zemím, které jsou ve špatné, tíživé situaci. Je to absolutně běžný. Když se z toho zemětřesení v Turecku všechny země pomáhaly, když je někde válečný stav, všechny země pomáhají. Je to absolutně běžný a normální a připadá mi vůbec jako nelidská forma tohle dotazu. Nechápu, co na tom jako je, co na tom mám zodpovídat, proč by. Co je na tom zvláštního, že Česká republika pomáhá Ukrajině a Ukrajincům, to je absolutně přirozený, normální, lidský, humánní. Nerozumím otázce. Nechtěli se stát členem Evropské unie, ať už z jakéhokoliv důvodu. Další věc. Rusko několikrát avizovalo, že pokud se bude USA srát raketami na Ukrajinu, tak Rusko odpoví silou.
USA by se taky přece rozčilovalo, kdyby Rusko začalo stavět základny poblíž USA. No určitě, tak zátoka Svině a tak dále, můžeme si vzpomenout na to, když Sověti mají Kubu, že jo, jako svůj strategický bod, no tak Američani samozřejmě pomocí dlouhodobé expanzionismu a intervencionismu NATO a tak dále a svých sil, tak se samozřejmě snaží rozšiřovat svou sféru vlivu, stejně jak se o to snažili Sověti, když se o to snaží Rusové. Je to absolutně přirozený, dělají to všechny mocnosti, to dělají, je to jejich přirozenost. Nadále slyším, jak je Putin agresor, ale neliší se od prezidentů USA. Proč se o nich nemluví? No určitě, tak zátoka Svině a tak dále, můžeme si vzpomenout na to, když Sověti mají Kubu, že jo, jako svůj strategický bod, no tak Američani samozřejmě pomocí dlouhodobé expanzionismu a intervencionismu NATO a tak dále a svých sil, tak se samozřejmě snaží rozšiřovat svou sféru vlivu, stejně jak se o to snažili Sověti, když se o to snaží Rusové. Je to absolutně přirozený, dělají to všechny mocnosti, to dělají, je to jejich přirozenost. Já moc děkuji Filipovi, že nám i na dálku z Bavorska, z krásné přírody, odpověděl na dotazy, které jste na něj měli. Jdeme na dotazy společné, které se týkají mě i Filipa, respektive trvali jste na tom, abychom vám na ně odpověděli oba. Máme tu první dotaz od Drahoslavy Šimíkové, pravděpodobně 6995 z YouTube. Vážená paní Gabrielo, já vás bez té růžové chlupaté věci si nedovedu představit. Prostě to působí k vám mile. Nevím, proč to vadilo panu Turkovi, jinak opět milý rozhovor a děkujeme. No, tak Gabriela a její růžová chlupatá věc, to je něco, co máme všichni rádi, akorát já to zažívám častěji a Gabriela je velmi neposedná, občas s něčím ťuká, dělá zvuky a vzhledem, když to dělá třeba při natáčení nebo v autě, tak mě to občas trošku mě to vytáčí. A vzhledem, že s Gabrielou spolu trávíme dost času a jsme si velmi blízcí, tak si mohu dovolit jí požádat, aby přestala něco dělat, když dělá něco, co mě štve. Vážená paní Drahoslavo, ta růžová věc, nevím, jestli ke mně působí milé, možná bych to nazvala jako infantilně, ale třeba to je milý, být infantilní. Já se přiznám, že v leckých věcech infantilní jsem, ač se snažím vystupovat spíše jako dáma, tak mě vlastně vyhovuje, že tady mám provokativní propisku, která půlce z vás vadí a půlka z vás jí má rádo. Někteří mi píšete, že je to růžová chlupatá věc s jednorožcem. Já bych tady uvedla na pravou míru, že tam je lama a ne jednorožec. A já se přiznám, že jsem si ji jednou koupila, když jsem si ji zamilovala v jednom obchůdku a přinesla jsem si ji sem vyloženě jako provokatérství Filipa, protože ho většinou moje infantilní věci rozčilujou. A taky jsem si říkala, že ho to ale možná potěší, protože nebudu cvakat propiskou, což dělám často, nebo klep kolenem, nebo tak něco, protože jsem asi tak trošku hyperaktivní. Tak Filip samozřejmě se rozčiluje nad touto propiskou, protože i tou se dají vydávat nepříjemné zvuky, protože když takhle tou lamou máváte, tak možná to tam neslyšíte, ale tady nám to takový zajímavý zvuk vydává. Ale já bych ráda možná využila tady té otázky na to, abych znovu tak nějak jako připomněla formát našeho pořadu, zvlášť pro ty, co nám přibyli jako diváci, protože samozřejmě Filip s tím, že se stal europoslancem, tak se mu ještě rozšířila jeho bublina. A ač ta bublina byla už předtím velká, vlastně několika set tisícová, dá se říct, tak teď už máme u některých dílů i třeba 200 tisíc zhlédnutí, za což moc děkujeme. A tím pádem vidíme, že tam přibývají noví diváci, kteří nás třeba předtím nesledovali nebo neznali. Já bych možná ráda připomněla, že my jsme začali natáčet už před 3 lety. Možná se pojďme vrátit velmi v krátkosti k tomu, jak to začalo. Když začínala televize Vox TV, tak Kubelík se s Filipem znal právě z Žebírkova, kde s ním dělal podcast pro Mr. Kubelík Show. A rozhodl se, že Filipova osobnost je natolik zajímavá a hlavně, že zajímá tolik lidí, že vlastně postaví pořad, který bude o Filipových názorech. Když to řeknu velmi jednoduše, postaví pořad na kultu osobnosti Filipa Turka, který už existoval. Možná, že spousta našich hejtrů, zvlášť takových těch keců a politik, Petrosu, Michopulosu a nevím koho všeho, by řeklo, že tam jako žádný kult osobnosti nebyl. Já bych se k tomu velmi ráda v krátkosti vrátila, byl.
Já jsem Filipa Turka neznala, vůbec nic mi to jméno neříkalo, se přiznám, poznala jsem ho úplně poprvé na tour u Vltavy, kde Kubelík zakončoval vlastně svou úspěšnou sezónu Mr. Kubelík Show, kde mě s Filipem seznámil a mě Filip vůbec nezajímal, protože jsem zaprvé nevěděla, kdo to je a za druhé se tam pořád s Danem Vávrou povídal o autech, že já se přiznám, že jsem se tam jim vůbec nevěnovala a odešla jsem si sednout někam k umělcům. No, vidíte ještě, že tady toho Filipa nemáme, protože by mi to za to určitě si ze mě dělala legraci. Ale velmi rychle, když vlastně jsem na něj zbyla v pořadu Požních k Turkovi, protože žádná jiná žena se neodvážila se sednout naproti jemu a klást mu otázky, tak velmi rychle jsem si uvědomila, že je to člověk, který opravdu má velkou bublinu sledovatelů, který lidi opravdu zajímá, který opravdu ten kult osobnosti má. Že to je člověk, s kterým, když jsem někam třeba cestovala a zastavila jsem na benzíně, tak vlastně se s ním chtělo fotit už tehdy několik desítek lidí a všichni po něm chtěli podpis a chtěli znát jeho názory a odpovědi na otázky nejenom k automobilovému průmyslu. Takže já naprosto chápu, že Kubelík se rozhodl tento pořad Požních k Turkovi postavit a ten pořad je vlastně formát pořadu, který řekněme, že mohl najít inspiraci například v pořadu, možná si vzpomenete, na Kraus a Blondýna, kdy úspěšný moderátor Jan Kraus pravidelně vystupoval v rádiu v pořadu Kraus a Blondýna, kdy vlastně Blondýna kladla otázky Krausovi, nadhazovala témata a Kraus odpovídal na její odpovědi dle svého subjektivního názoru. A to je vlastně formát našeho pořadu. Náš pořad nemá být vyloženě ani investigativní, ani nějakým způsobem čistě novinářský nebo čistě objektivní. Náš pořad je o názorech a odpovědích na vaše otázky Filipa Turka, které doplňuju já, případně mu občas můžu dělat ďáblova advokáta nebo mu vlastně zprostředkovávat vaše dotazy. Ale tento pořad nemá být ryze objektivní. A vychází spíš z takové jako vyvažovanosti mainstreamových médií a tak trochu se i jako od začátku s Filipem, řekla bych, tomu možná škádlíme, děláme si ze sebe legraci a promítáme tam ty naše osobnosti, takže proto možná na některé lidi může působit třeba až agresivně nebo nepříjemně, když Filip na mě v průběhu dílu mě okřikne, že si nemám hrát s tou chlupatou věcí. Ono to prostě k tomu patří a my tak ten jako vztah máme nastavený a děláme si za sebe navzájem legraci a je to součástí toho našeho formátu pořadu. Takže se toho určitě nelekejte. Mám tu další otázky na nás oba, Filipa i Gabrielu. Já odpovím v krátkosti. Filip odpoví v krátkosti z Bavorska a je to od Kuby a zní: progresivistická úderka hodnotí, jestli by pro Evropu byla lepší Kamala Harris nebo Trump, a jsou přesvědčeni, že Kamala. Ale není to krátkozrakost? Protože pokud se z Ameriky stane progresivistický vůk nesmysl, kdy je to přivede k ekonomickému krachu, tak to přeci není cesta, protože východ nás pak slupne jako malinu. Závorce, za Bidena se zvedl státní dluh o více než 30% a z výběru korporátních daní zaplatí pouze obsluhu dluhu. Tak samozřejmě zadlužování supervelmoci, ono je to trošičku jako zadlužování Japonska, oni ty země dluží vlastně sami sobě, takže to není zase takový problém, jak se o tom mluví, ale to je zase na úplně jinou debatu. Samozřejmě, že Kamala Harris bude problém a je to prostě, my se rozhodujeme v kulturní válce, jestli my nebo oni. Buď vyhraje Trump, vyhraje zdravější rozum, i přestože Donald Trump rozhodně není nejideálnějším kandidátem na amerického prezidenta, rozhodně racionálnějším. Je to člověk, který bude určitě odstupovat od pařížských úmluv, to znamená takový ten celosvětový Green Deal nebude akceptovat, je to člověk, který nebude akceptovat Black Lives Matter, cancel culture, nebude akceptovat směřování k 200-300 pohlavních zemím a tak dále, takže vyhraje zdravější rozum, ale bohužel každý bude trošičku silnější soupeř pro Donalda Trumpa, než byl Biden, to znamená, ty jeho šance teď nejsou tak jednoznačné. Jinak já bych si místo Donalda Trumpa samozřejmě měl představit DeSantise nebo teď jeho novýho nástupce, ale Donald Trump je velmi silný, teď aktuálně je teda nejstarším kandidátem, takže historii tuším, jestli se nepletu. Takže mu musíme přát mnoho zdraví, aby ho opravdu nezastřelili. No.
Já odpovím postupně na tu otázku. Já popravdě ani nevím, co Kamala vlastně prosazuje za politiku, protože ona mluví hlavně o svobodě a právu na potrat pro ženy, takže vlastně úplně jakoby neříkala nic. Na druhou stranu je v té roli kandidátky na prezidentky teprve chvíli, takže můžeme doufat, že třeba do pár dní přijde s nějakým programem, protože pokud ne, tak je ta její kampaň opravdu jenom o takových těch ideologických formulkách, které jsou naprosto klišoidní a nic neříkající. A myslím si, že každého voliče s trochu kritickým myšlením to bude spíš jako štvát, než naopak. Určitě třeba říct, že média, myslím tím mainstreamová média, nejenom v Americe, ale i v celém světě, i u nás vlastně, když se toho všimnete, tak i tlačí jako naprosto takovou tu in kandidátku, cool kandidátku a všude zaznívá, že byste ji měli volit, protože je černá a žena. Což je teda mimochodem dle mě rasismus a sexismus, volit někoho pouze na základě barvy pleti nebo pohlaví. Takže já bych byla ráda, abychom se přestali takto rasisticky a sexisticky chovat a aby zaznívaly taky jiné argumenty, proč Kamalu Harris volit. Vtipné je, že když se pustíte americký YouTube, tak tam najdete opravdu velmi zajímavé kompilace, kde to ty černé i bílé ženy říkají a odpovídají na ty dotazy, proč jdou volit. Tak opravdu naprosto jednoznačně, prosto sebevědomě odpovídají, já jdu volit, protože je to černá žena. Jakoby to bylo naprosto ta nejvyšší a nejdůležitější hodnota v politice. Z projevu, které jsem zaznamenala obecně v těch médiích, jsem vlastně neslyšela vůbec nic programového zatím. Nechci předbíhat. Pokud bude pokračovat ve vládnutí, jako vlastně vládla po boku Bidena, pak z vaší tezí, milí Jakube, plně souzním a máte pravdu, že to je velmi krátkozraké, ta její volba, a že dlouhodobě to může přivést Ameriku do ještě mnohem, mnohem většího dluhu, který už nebude schopná splácet. A když se podíváme vlastně na její minulost, tak tam taky úplně nevidím 100% růžové věci. A o těch se ale moc nemluví. Například se mrkněte v době, kdy dělala prokurátorku a kdy se právě naopak v těch 90. letech a později zavírali černoši za to, že se na nich, u nich našlo jako pár gramů trávy a všichni šli na šílený roky do kriminálu, tak tam právě za to byla odpovědná Kamala Harris, což třeba jsou věci, které úplně v českých médiích, ale vlastně moc ani v těch amerických nenacházím. Pojďme na otázku od Kuby S. Aktuálně zvedají pokuty za odtahy, vybírá se výpalné na místo, aby se dostavily okruhy. Pirát to má na starost, ODS jim to předala. Jak vnímáš, Filipe, aktuální práce kolem motoristů? Nemyšleno samozřejmě kolem motoristů sobě jako strany, ale práci magistrátů kolem motoristů, okruhů, dopravy. A já se teda přiznám, že ač nejsem řidič, tak většinou jezdím na místě spolujezdce a i já to vnímám tedy jako velmi negativní, protože dostat se někam, a to jsem včera jela jenom ze Žižkova do Štěrbohol, je opravdu, to vyžaduje opravdu talent a nadání a hlavně pevný nervy. Práce kolem motoristů, to je asi spíš otázka na Petra Macinku a samozřejmě náš nejvyšší městský protektor Hřib, který je vlastně úřadujícím primátorem zastupujícím našeho spícího pana primátora Svobodu, pokazil v Praze úplně co mohl, takže já už nemám vůbec jako sílu to nějak komentovat, co se děje v Praze s dopravou a s vedením Prahy je tragédie. Takže já vám přeju Gabriele a vám všem krásné dny a já si tady jdu užívat nádherné vozy. A jdeme ohřívat společně, pane. A máme tu další blok našeho pořadu, dotazy na Gabrielu, které jsou, si myslím, relativně krátké. Já se na něm pokusím relativně v krátkosti odpovědět. Jsou to často dotazy, které jsem vytáhla ze zpráv, protože mě většinou píšete do instagramových zpráv a já se přiznám, že vám tam na ně nestíhám odpovídat. Často mi tam kladete i dotazy na Filipa. To, že na ně nestíhám odpovídat, neznamená, že je nezaznamenávám. Já je velmi často pak čtu tady v pořadu. Takže klidně v tomto systému pokračujte dál. Můžete psát mě na Instagram do soukromí. Mých zpráv dotazy, pokud vám je o srdíčku, znamená to, že jsem je četla a určitě je tady dřív nebo později položím, takže musíte dál sledovat náš pořad. A nebo pak pořád platí ta další možnost, že vlastně dotazy sypejte pod naše díly na YouTube. Já je velmi pravidelně čtu, velmi pravidelně procházím a ty, co mají hodně lajků nebo ty, co se tam opakují, tak ty určitě tady budu pokládat.
Tak, dotazy na Gabrielu z Biroch. Máte můj respekt, Gábe. Nepoznal jsem ženu, která by mě tak imponovala svými názory a pohledy, s většinou i souhlasím. Hych. Opravdu někdy obsluhujete váš bar, udělal bych si když tak výlet. Zbirohu, já moc děkuju za krásný komentář, který mě samozřejmě těší, ať už tou pochvalou, anebo tím, že chcete absolvovat cestu do Prahy, abyste mě viděl za barem. Já se teda přiznám, že za tu dobu, co jsem se tím chlubila, že pořád obsluhuju, tak se to malenko změnilo právě z toho důvodu, že pracovně jsem už opravdu hodně vytížená i tím moderátorstvím, kdy třeba dneska jdu moderovat svatbu, ale obsluhuju bar minimálně jednou, dvakrát měsíčně. Snažím se to opravdu dodržet, protože si myslím, že je velmi důležité, aby každý manažer si zkoušel tu práci svých podřízených velmi pravidelně, aby z toho jako nevyjel z těch kolejí, aby nezapomněl, jak je musí zlepšovat to prostředí. A většinou to zjistíte tak, že to je napsáno na Facebooku. A tím, že už to je teď opravdu jako málo často a že se mě na to hodně lidí ptá, tak my z toho vlastně jsme se rozhodli, že z toho na barové stránce budeme dělat vyloženě událost. Ač to teda není žádná událost. Já myslím, že kolikrát je lepší, když vás obsluhují mý barmané, kteří tam pracují 28 dní v týdnu, než já. Ale já teda věřím, že tím, že jsem celé to menu sestavila, byla jsem tam od počátku, takže to zvládám pořád dobře. A sledujte facebookový profil Bar Behind the Curtain, kde uvidíte vždycky událost, kdy Gabriela Sedláčková obsluhuje za barem. No a já se samozřejmě vždycky pokusím přemluvit, aby zároveň, když budu obsluhovat, tak aby na tom baru seděl pro vás někdo zajímavý, jako například Filip Turek, nebo třeba Petr Kubelík, nebo třeba Dan Vávra, nebo Jakub Zeman. A velmi ráda vám to do těch událostí budu psát. Pak jim budete moct položit i otázky, případně si třeba přijít pro podpis do knížky. Takže díky moc za otázku, doufám, že jsem odpověděla. Václav Kašpar. Dobrý den, vždycky, když jsem se díval na rozhovory s Filipem Turkem, vždycky jsem si říkal, jaká žena to asi celé moderuje. Krásná a vždy velice elegantně oblečená. Ulítáváte prosím na nějaké konkrétní módní vlně, jinak je mi ctí vás sledovat. Tak Václave Kašpare, já moc děkuju za tu poklonu, vážím si ji, já ulítávám převážně na předválečné a válečné módě, tedy když to jednoduše převedu do let, tak to jsou vlastně móda 30. a 40. let. A možná, že bych to asi tak jako shrnula, že na rozdíl od mladé nastupující generace, tak já ulítávám spíše na módě, která není úplně odhalující, a když už tak si snaží odhalit, tedy ne odhalit, jako sfléknout, ale prodat ty přednosti, které máme, a naopak zakrýt ty nedostatky, které máme třeba i na postavě, což se mi zdá, že u mladé generace se už úplně nenosí, tam máme ten body positivity trend. No a asi, když to řeknu velmi jednoduše, tak dávám přednost spíš jako přirozenosti a eleganci, než takové té streetové módě a hlavně nadčasovosti. Určitě jste si všimli, že dneska se vrátila do ulic móda 90. let a teď jdeme, myslím, do 80. kdy se vrací zvonáče a hippie móda, a to se bude zase pořád opakovat dál. Tak já v tomhle tom jako úplně nejedu a já si většinou koupím šaty, které jsou od 40. let už v pohodě a nikdo vám je neskritizuje a nosím ty. Možná to není úplně nápadité. Paradoxně, já když jdu teda po ulici, tak si vlastně přijdu, že docela z toho davu vyčnívám, takže mě to vlastně nápadité připadá. A máme tu poslední otázku na mě a ta je od někoho s nickem Gentleman. Dobrý den, Gabrielo, právě jsem dočetl knihu Hranatá legenda a i váš odstaveček v jejím závěru. Přestože jsem pana Turka volil, protože na politickém spektru je pro mne asi jediný, který se pohybuje zhruba tam, kde chci naši budoucnost vidět, tak zároveň jsem celkem střízlivý k jeho osobě. Vždy jsem vás vnímal jako skvělý a zmírňující faktor pana Turka, a to ve všech vašich pořadech. Zaujala mě však věta ve knize, kde píšete, že zprvu to vypadá, že si spoustu věcí vymýšlí, ale že tu pohádku opravdu žije. Nebyla jste konkrétní, ale obecně za to, kde berete tu jistotu. Já se teda přiznám, že už si jako úplně nepamatuju, co jsem tam psala, že já se k tomu odstavci vrátím a asi vám ho přečtu, je krátký. Těch odstavců je tam 5, ty další si přečtěte sami. Zpočátku jsem si myslela, že si spoustu věcí, které mi říká, vymýšlí. Určitě znáte pár takových lidí z okolí, z puberty, kteří chtějí uchvátit všechny okolo a vymýšlí si neuvěřitelné pohádky. Tak Filip si je nevymýšlí, on je žije. Pochopíte to, až když s ním trávíte čas. Což je částečně odpověď na vaši otázku, milí gentlemane.
Ona se to jako těžce vysvětluje, protože to zase bude vypadat jako nějaká propaganda nebo jako nějaká domluvená věc. Filip vůbec neví, jaké otázky já tady dneska čtu na sebe. Není to samozřejmě domluvená věc a když to řeknu velmi jednoduše, já opravdu tím, že znám Filipa přes 3 roky, a tím, že s ním často třeba jezdím autem, tak často poslouchám jeho historky z jeho života, ať už se to týká jeho přátel, jeho rodiny, nebo jeho pracovní historek. A vždycky, když mi říkal, já jsem zrovna včera tamhle seděl na ambasádě, pozván tím a tím princem a večeřeli jsme spolu. Já jsem vždycky, jako se přiznám, to brala jako takovou, já nevím, jak to říct, přehnanou pohádku, pohádkářskost toho člověka a řekala jsem si, no jasně, tak asi se někdy v životě s nějakým princem viděl a pochybuji, že s ním večeřel. A fakt vám říkám úplně na rovinu, že já jsem mu v těch věcech většinou jako nevěřila a nebrala jsem to vlastně jako důležitý, poslechla jsem to, vypustila jsem to druhým uchem ven. Ale jak jsem s ním trávila čím dál víc času, protože prostě spolu máme nějaké pracovní věci, tak jsem vlastně zjišťovala, že všechno to, co mi říká, tak se opravdu stalo. A zjišťujete to prostě jednoduchým způsobem. Pak se potkáte s tím člověkem, s kterým tehdy byl na té večeři. On vám to po tom roce jako vlastně řekne mezi řečí. Určitě to nejsou nějaké věci, které by se daly nějakým způsobem domluvit, nebo nějaká baďura, která by se dala na někoho hrát jako několik let. Mě to musím říct hrozně překvapilo, protože opravdu si vzpomínám v dobrém, když jsem četla životopis o Belmondovi, tak mi to vlastně opravdu ten Filipův život trošku připomnělo. Takovej ten jako člověk vzdušnej, který rád prostě dělá spoustu věcí, když je dělá, tak je dělá naplno, je perfekcionista, zná se spoustou lidmi je oblíben, možná, že taky spoustou nenáviděn. A vlastně všechny ty věci, u kterých já jsem se vždycky jako řekla a mávla nad nima rukou, že se asi nestaly a řekla si, a to je blbost, tomu jako nevěřím, nebo to 100krát přehnal, tak u všech těch věcí se mi za ty přes 3 roky vlastně potvrdilo, že se v reálu staly. A musím říct, že jsem se pak i jako trošku zastyděla za to, že jsem si myslela, že mi v tom lže, nebo že by si měl vůbec potřebu si přede mnou něco takového vymýšlet. Jistotu 100% samozřejmě nemáte u nikoho nikdy, ale já můžu říct, že tam ta cesta důvěry, tu jsme si určitě k sobě našli, že tam nemám vůbec jako důvody pochybovat o tom, že historky, jaký vypráví, nebo názory, který má, nebo ideologie, který představuje, takže nejsou z něj. A Filip mi řekl hezkou věc, že se musel, když mi volal po jednom hlasování z Bruselu, že se musel rozhodnout, jestli bude dělat věci tak, aby byl oblíbený, aby chodil po ulicích v Čechách, byl oblíbený třeba i podobně jako Saša Vondra, nebo měl takovou tu havlovskou auru a dělal věci tak, jak mu mainstream říká a jak to vypadá v mainstreamu, jak by většina společností očekávala. A nebo že si musel rozhodnout, jestli dělat věci tak, aby je dělal dovnitř sebe. To znamená pro co nejčistší svědomí svoje, aby je dělal tak, jak on opravdu si myslí, že je správné, jak mu jeho svědomí radí a že se rozhodl pro tu druhou variantu, i když ví, že ta cesta nebude úplně jednoduchá, že pro něj bude trnitější. A já to asi dokážu posoudit, že zvlášť vlastně po těch letech, co opravdu byl spíše oblíbenou postavou a neměl moc hejtrů, možná krom pár feministek, který mu občas zrušili Instagram, tak že to musí být opravdu jako trošku náročný najednou být i určitou skupinou lidí, až bych řekla, nenáviděn a propírán za úplně všechno, co uděláte a ztratit úplnou svobodu. Tak tolik jenom jako na jeho obhajobu a vlastně v odpovědi na vaši otázku, kde beru jistotu mu věřit a proč to tam máme. Vždycky jako mě někteří lidi, asi předpokládám, že ti, co nás spíš jako nemají rádi a co nás třeba sledují, spíš aby nás pomlouvali nebo aby to sdíleli dál v negativním, tak mě označují pravidelně na sociálních sítích, Instagramu, Facebooku, Twitteru a píší mi, jak se vám Gabrielo spí, když kamarádíte s takovým člověkem, který dělá tak jako hrozný věci, ale ty lidi si neuvědomí, že on dělá hrozný věci pro ně a ne podle mě, protože já třeba bych hlasovala stejně, jak hlasoval on a prostě berte to tak, že společnost je rozdělená většinou už dneska na 2 poloviny, jak to ukazují volby v Americe, jak to ukazují vlastně už i dneska volby v Čechách a už to není tak, jak dřív, kdy jsme měli v televizi běžně debaty, pamatuju si Čunka a Sládka a všechny tyhle jako
velký představitele politiky, velký, myslím v tom, že se je všichni pamatovali, všichni jsme je znali, i toho Zemana a tak podobně, znali jsme jejich názory a třeba jsme s nima vůbec nesouhlasili. Ale bylo to v pohodě. Oni je tam řekli v té televizi, jejich oponent jim na ně oponoval, proběhla nějaká diskuze a my jsme si na základě té diskuze udělali vlastní názor. A bylo to fajn, protože s půlkou jsme nesouhlasili a s půlkou jo. A dneska mi přijde, že prostě pokud někdo nemluví přesně tak, jak chce ten druhý a nezdílí jeho názory stoprocentně, tak je onálepkován ať už jakýmkoliv slovem a z jakékoliv strany. A myslím si, že to je špatně, takže... Znova připomínám, my s Filipem máme spíše podobné názory, ač já jsem teda určitě větší konzervativec než on se hlásí k tomu původnímu liberalismu a proto tam máme ve spoustě věcí, hlavně těch hodnotových neshody, ale nejsou to věci, které bychom aktuálně extrémně řešili v našich pořadech. Pokud ovšem chcete, abychom je řešili, tak nám o to pište. Pište nám témata, která vás zajímají. Pište mi dotazy na Filipa, pište mi dotazy na mě, pište mi dotazy na nás oba. No a já slibuju, že příští týden se tu už ukážeme oba dva. Křesle, Filip Turek i já, Gabriela Sedláčková, a budeme si povídat jak jinak, než zase o Evropské unii. A tentokrát připravíme zajímavý a delší díl o frakcích Evropského parlamentu. Já se s vámi loučím, děkuji vám moc za pozornost a děkuji, že jste to zvládli s náma takto na dálku.